Co? Odváží se odráž. Rydberger. Dělej. A neprokopu. To vyjde. Teď se dívej. Urvášek. Zamrana jsem to skákal. Dělej. No. Já se na ty nohy postavím. Pozor. Jo! Starej. Skoro. Zavolejte rychlo. Nekuřák. Počkej, výdechnu. Ale to je makačka jako. Makačka. To není makačka. Mně chybí dech. Prstínek? Já se na ty nohy postavím. Pojď ty. Tak teď. Jo. Ještě kousek. Ještě hodně kousek. Pojď to zkusit, vole, byl jsi na tom někdy? Byl je na sebe závratně, vole. To si nahádpať to v prdeli. Teď jsem si asi zlomil vás. Klíční kost řekne. Jsem vrazil ledvino. Tačko, už ti není 18, pojď. Teďko, Puste mě už ven. nechte ho tam ještě. To bylo špatně. No, to ti bude špatně, kámo. Dvojitý Rydberger. Půl ty Rydberger stačí. A to bylo hodně blbě. Jak to může... Oh. Pojď už. Ale jak je to dobře na tom ležet jako, jen tak? Jen tak? Ležet, jo. Bang, bang! Bacha. Bang. A to má blbost. No běž, Peťánku, než tu na té trávě. A proč jste mi tady pouštěli? No, protože ti bude špatně teď. My jsme byli s Mončou střízlivé a už nám bylo na houby, že? Já jsem se zlomil v pase. Skákej. Tačko, už ti hrají. To bylo špatně. Bang, bang. Ten poslední se mi nepovedl. Trenér stojí za hovno. Jedno salto ještě dám. Nesmí skákat do boku. Pojď na kraj, Peti. Ať tě Ale nevystřelí. jsem si zlomal asi 7 žeber. Já už mám strach, jak to salto skočit. Ať tě nevystřelí, ale Peťo. Tady se chyť za tyčku. No. Já jsem, že to zlomí. Dobře. To už byla výška. Teď to dám. Tako. Jo! A stačí. Ještě, Sápe starý. ještě jsem nezačal. Ne, stačí. Stačí. To ty jsi nedal celou dobu. Ale jenom jsem to už skoro povedl. Já bych odešel, a ty zrovna nemůžu. Skákej. Já se budu dívat. Už to vypni, prosím tě. Já zkusím dát na ty nohy. No tak dělej. Ale já jsem to dal. Já bych to zkoušet. Počkej, já ti uhnu. Ne, dobrý. Je to tvoje. Ty vole, už tak v životě nejdu. Jak slízáš. Ale co pak, není ti špatně, že ne? Nic nekupujte. Takovou věc. Mě to baví. Na to by měl být zbrojní pás, Kriste pane. Počkej, až stoupneš. To poslední, co udělám. To je hrozný. Skoro na nohy.
Neválej se tam jak vorvaň. Za půl hodiny druhé kolo. Jo, za půl hodiny budeš mít druhé kolo, víš kde. Já jsem to pokazil tím dvojitým Rydbergerem. Ten se neměl riskovat bez tréninku. Ty jsi tančila balet. Já jsem tančil balet. Na pokraji smrti. Už se přivážali, chudátko. DJ Witch.